Krásné dobré ráno, milí posluchači. Posloucháte ranní rozjezd na rádiu Vyšší hlas. Školní rádio Vyšší hlas pustilo vysílání od prosince loňského roku. Začínáme v 7 hodin ráno vlastně ranním rozjezdem, kdy chceme, aby se všichni posluchači tak nějak nastartovali, takže ten trvá 2 hodiny. Potom máme nějaký dopolední program a pak jsou během odpoledne magazíny, kulturní okénko, pak děláme reportáže a večer vlastně zakončujeme rozhovory. A ve školním rádiu byli také zajímaví hosté. Měli jsme tady například herečku Magdu Zimovou nebo moderátora Českého rozhlasu Dvojka Honzu Kovaříka a v plánu máme herečku Kláru Isovou a nebo zakladatele projektu Paměť národa Mikuláše Kroupu. Před rozhovorem je ale potřeba pečlivá příprava. Když si pozvu známého hosta, tak na internetu o něm najdu víc informací a třeba si i poslechnu nějaký rozhovor už existující s ním, ale když si pozvu neznámého hosta, tak se snažím co nejvíc informací získat offline, ať už od něj samotného nebo od jeho známých. Myslím si, že to, co studenti za ten první necelý půl rok zatím zažili, vykonali a vyzkoušeli si, tak klobouk dolů prostě i přes všechny chyby, které v tom jsou, protože díky bohu za ně. A školní rádio Vyšší hlasy můžete nově poslechnout i v mobilní aplikaci Spotify. Veronika Varsamisová, Publicistika.